Tady já máš nový video, tak se na to vrhneme a pak se jdeme dát, pak jdeme kočky dát toho asasína, ty vole. Když to zvládnete, ty vole, teď to je úplně v pohodě. Dokonce to je i krátký, takže si myslím, že by to Na mohlo být otázku celkem, znám. celkem v pohodě. Tak jo. Dáme v rychlosti tohleto a jdeme konečně hrát. Prosím, už ne. Dexteroide, prosím tě. Stejně tady budeš, protože nemáš co dělat. A tvůj život nemá žádný jiný smysl, než si koukat na můj stream. Jaký je rozdíl, když budu koukat na video, anebo koukat na nebo hrát Assassina? Chápeš? Není v tom absolutně fucking žádný rozdíl. Streamuješ na full time? Ano, ano, streamuji na full time. Už třetím rokem teďko. Tak jo, tak se dejte hi YouTube, jdeme na to. Na otázku z názvu by nejspíš odpověděla většina lidí ne. A netvrdila by vám to jenom stvoření z hlubin komentářové sekce na novinky. Naprosto souhlasím. Může vás videohra naučit tak být lepším člověkem? To já bych teda kámo spíš řekl, že naopak, ty vole. Jako co člověk všechno zjistí ve hrách, jo, že je úplnej čurák, že mi můj tým upíchal moji matku a takhle bychom mohli ty vole pokračovat dál, ty, to jsou úplně jako absurdní prostě věci, no. Jako opravdu bez legrace mě nenapadá. Jo, jedna jediná pozitivní věc, kterou jsem našel v hrách, tak je to, že to byl nejlepší únik před sračkama, který člověk zažíval v reálném životě. Bych to řekl asi takhle. Ale tyjo, jestli vás může hra naučit, tak být lepším člověkem, to kámo, nevěřím tomu, že tohle, že... Nevěřím tomu, že jim o tom teda nějak přesvědčí, prostě nevěřím. CZ, ale souhlasili by s nimi určitě i hráči těch her, v níž se musíte spoléhat na ostatní. Tam mi kdokoliv potvrdí, že LOLko, Dota, WoWko a tak dále dokážou velmi snadno z lidí vytáhnout leda tak to nejhorší. Na druhou stranu, ale... Ježiš! Mě se strašně líbí. Jak se na kanál člověka, který hraje, který je anime based, se dostal prostě i tak opat, protože to je prostě toxický čurák. Já si myslím, že by fakt normálně Dan měl v rámci své dovolené, kdy má ban, udělat prostě merch, kde bude fakt jenom ten jeho ksicht. A to bude celý. Víte, jak je takový ten... Pamatuje si tady někdo takový ty trhací kalendáře, kterému se říkali zlostníky? Tak byl jsem vás zlostník, byl takový ten trhací kalendář, který jste měli na zdi. A bylo tam napsáno, v případě návalu zlosti, zmačkejte a hoďte do kouta. A tam byl akorát opat, aby jste to vždycky vzali, zmačkali a vyhodili ven prostě. To byla úžasná věc. Jdem dál. V hrách pro jednoho hráče se už nějakou dobu pokouší vývojáři tvořit morální systémy, než by teoreticky řečeno měli být schopné rozvinout hráčovo vnímání morálky. V nich jste postaveni před rozhodnutí a podle vámi zvolené možnosti se hra mění a ukazuje vám důsledek vašich činů. Mohou tak hráče stavět před otázky bez jasné správné odpovědi, jako třeba v This War of Mine, kde se staráte o skupinu civilistů ve městě postiženém probíhající válkou a neustále musíte konat rozhodnutí, které by byly v běžné situaci nepředstavitelné, ale pro přežití naprosto nezbytné. Jako chvíle, kdy volíte, zda vykrást dům starého páru, který se vám rozhodně nedokáže ubránit, nicméně taky víte, že oni bez jídla záhy zemřou, jenže je to nejbezpečnější místo v okolí a vy ty potraviny taky potřebujete, ale oni vás celou dobu urputně prosí a tím alespoň trochu jídla necháte. A tak dále, a tak dále. Pokud berete tyhle situace vážně a vžijete se do nich, dávají vzniknout naprosto děsivému zážitku. A tak... This War of Mine je česká hra? Já mám takový pocit, že mi to něco říká. Já vím, že Original War tak je česká hra, která měla podobný název, ale teda jakoby úplně o něčem jiném. Polská hra. Tohle je jako velmi zajímavý, teda velmi zajímavý ten, jako velmi zajímavý titul. Možnosti nahlédnout, jak to reálně za války funguje. V tomhle mají hry obecně velkou výhodu proti knihám nebo filmům, protože ve videohrách může konat rozhodnutí o ději čistě hráč, než by to za něj přímo určovali autoři. A proto může být pro hráče těžší se oddělit od činnosti, kterou si sami zvolili dělat. Na rozdíl od filmu, kde se postavy rozhodují páchat nemorální věci sami. S podobnými systémy se setkáte v mnohých hrách a dneska... Tak, teď to zase katnu a jenom doplním jednu věc, jo. A jak jsem na začátku říkal,
že videohry jsou dobrý, jenom kvůli tomu, že to je dobrý únik z reality. Tak víte proč? Já jsem za posledních 15 let neviděl moc seriálů, moc filmů. Je to prostě čistě kvůli tomu, že mě vždycky extrémně nebavilo na něco koukat a jenom čekovat to, jak to probíhá. Já jsem vždycky byl v takovém tom mindsetu, že když jsem prostě chtěl si se podívat nebo zjistit nějaký příběh, který je jednolitý od začátku do konce, tak se to daleko radši přečtu v nějaký knize. Jo, kde prostě člověk má aspoň nějakou fantazii, kterou může k tím doplnit a daleko líp se s tím potom pracuje. No a hry v tomhle tom jsou úplně perfektní, protože i když máte nějaký, je to předražený, řekněme, předběžný ale musím to mít. Děj, tak pořád to můžete nějak ovlivnit. Grálku, děkuju. Se budu především věnovat jedné, která skutečně zvládá donutit hráče zamyslet se nad tím, jak doteď konzumoval každou předchozí hru svého žánru, jenže předtím stojí za to říct, že podobné systémy mohou velmi jednoduše naopak hráče donutit, aby se vůbec nerozhodoval morálně a jednal jenom na základě toho, který z konců hry chce vidět. Třeba jinak skvělé Dishonored má ve svém morálním systému dost zásadní díry. Hra vás staví do pozice osobního strážce královny, která je na počátku příběhu zavražděna spiknutím, jež vás zároveň obviní z její vraždy a uvrhne do vězení. Po úniku z něj se musíte ujmout královniny dcery, vypátrat ty, kteří spiknutí zosnovali a pomoci princezně stát se bezpečně budoucí vládkyní a vaše chování určí, jakou královnou se stane. Není to hra, která by se na morální rozhodnutí vyloženě zaměřovala a rozhodně jí to nedělá špatnou. Tak tohle neberte jako nějakou extrémní kritiku, kvůli které byste si ji neměli zahrát, ale stále jsou ta rozhodnutí součástí hry. Hned v první misi třeba máte na výběr, zda svůj cíl vrchního dozorce jednoduše zabít, či mu načel vpálit značku kacíře. Člověku s takovou značkou je pod hrozbou trestu zakázáno poskytnout přístřeší, práci či jídlo, a tak lidé s ní bloudí akorát ulicemi, živí se na nejvýš odpadky a mnoho z nich bez pochyby umírá hlady či na nemoc zapomenutí někde pod mostem. I v dalších misích se dali shrnout tato rozhodnutí do zabít je špatné, ale nechat umřít na nemoc nebo prodat do otroctví je správné, jenom nesmíš přímo zabíjet. Nejde jenom o to, že mezi nimi je morálně asi tolik rozdílů jako mezi Warcraft 3 a jejím remástrem, ale hra navíc podle nich určuje, jaký konec dostanu. Cokoliv krom zabití je bráno jako pozitivní, a tak pokud chci pro hlavní postavy dobrý konec, často musím jednat krutěji a to mi úplně nesedí k té společnosti, kterou mi potom prezentuje ten lepší konec. Nemotivuje mě to chovat se lépe, ale rozhodnu se nezabít přímo, jen protože chci lepší konec. Je to strategické rozhodnutí, ne morální. Což je naprosto v rozporu s důvodem, proč jsou morální systémy do her zasazovány. Mezi další podobné neduhy pak může patřit, že vám hra ani nedá důvod vybrat si tu horší variantu, nebo vkládá přílišnou váhu na určitá rozhodnutí ve významných částech hry, která... To je docela masakr, co? Já jsem tak nějak člověk zamyslí. Ono je totiž pravda, že ono je daleko jednodušší postavit hru okolo taktiky nebo okolo strategie, než okolo morálních rozhodnutí, protože každý debil s dovolením je schopný pochopit, že má něco udělat, protože mu to něco přenese. Je to ale už ne každý je schopný okolo svého morálního kompasu zjistit, hele, mám udělat tohleto, protože to je prostě morálně pro mě lepší. A nebo je to jinak prostě pro mě lepší. To je mega zajímavý tohleto. Ne, ne, díky. Jsou to pořád jenom hry? Nechápu, proč se tohle témata pořád řeší. Tak to já na to klidně odpovím, gamere. Hry jsou úplně stejný médium jako filmy, knihy, seriály a tak dále. Divadlo. Je to úplně stejný médium. A hry by se měly podle tohoto konečně posuzovat úplně ve stejném měřítku vůči tomu zbytku, protože upřímně opravdu některé hry by se mohly v pohodě zařadit normálně mezi umění. Naprosto krásný příklad je Zaklínač 3. Druhý krásný příklad tak může být třeba Sekiro, který si zda nemá jako upřímně žádný morální kompas za sebou, ale zpracování té hry a zbytek věcí okolo, tak je opravdu jako umělecká záležitost. A takovýhle her je tady spousta, po kterých bychom se prostě mohli mít společně jako bavit, jo. A
Ono v momentě, kdy řekneš, že to je jenom hra, tak podle mě strašně moc zabíjíš spoustu her, které nejsou jenom hry, ale jsou skutečně něco výrazně jako většího. A já bych řekl, že Dishonored je úplně stejný příklad, Bioshock je úplně stejný příklad a takových příkladů je tady spousta. Protože to dokáže ti trošku změnit ten tvůj morální kompas a trošku ti ukázat jiný pohled na svět. A to je krásný v tomhle tom, jako jo. Myslím, že můžeme asi dál. Přebíjí všechna ostatní. Jenom existence morálních systémů tedy nutně neznamená, že budou hráči motivovat se chovat lépe. Yep. Naštěstí tomu takhle není zdaleka u všech her a dneska bych se chtěl zaměřit na jednu, která mi osobně změnila pohled na to, jak konzumuju hry obecně. Undertale je na první pohled klasické RPG. Tak, neseřeme ten Undertale. Vy tady říkáte Detroit Become Human. Proč Detroit Become Human zrovna? V čem je ta hra jako taková srdeční záležitost teda? Papers, Please? Asi úplně ne, ty vole. Je to rozhodně zajímavý, jako to vidět, no. Tak si ji zahraj. Hele, kámo, myslím si, že do konce roku mám co dělat, ty, během těch víkendů. Pro mě to je o těch charakterech, rozumím. Rozumím. Jako Final Fantasy nebo Earthbound, ve kterých yes. musí hráč vždy zabíjet hordy příšer, aby jeho postava posílala na vyšší úroveň a mohla překonat silnější nepřátele. Zrada je v tom, že i když můžete celým Undertale projít jako klasickým RPGčkem a postupně sílit se zabitými monstry, ty je zcela možné ho dohrát i bez toho, abyste zabili jedinou... Já se to musím vrátit zpátky. Jesus fucking Christ. Tohle je prostě má screenshot, velice pravděpodobně z remasteru, protože ta hra předtím tak nevypadala. A tohle je Final Fantasy 9. To byla jedna z mála her, kterou jsem fakt dohrál skoro v jednom kuse, tyjo. Tohle je prostě takovej klenot ta hra, ze vším, ať už vyprávěním, nebo prostě herníma mechanikama, že je strašná škoda, že taková ta velká hráčská vůbec o ní prostě vůbec neví. Naprosto krásný pohádkový příběh to mělo, ty. Zabitými monstry je zcela možné ho dohrát i bez toho, abyste zabili jedinou příšeru a hra nebude o moc těžší. Navíc se vás k tomu snaží motivovat, protože v bojích máte na výběr nejenom z klasických tlačítek jako útok, inventář nebo útěk, ale můžete taky každou příšeru usmířit rozhovorem. A to většinou zahrnuje nějaký vtipný dialog. Sice nebývají nějak extrémně charakterově komplikované, ale postav je tolik a jsou natolik rozmanité, že vás hra neustále nutí řídit se svou intuicí. Například u ducha Napstablůka musíte přijít na to, že má depku a nějak ho podpořit. U Vošu je zase odhalit, že chce všechno mít čisté a nabídnout mu nechat vás umít. Pokud se na ně podíváte samostatně, všechny tyhle postavy jsou maličkosti, ale jejich množství a promyšlenost jejich interakcí drží hráčovu pozornost a odměňuje kreativitu různými skrytými interakcemi. Jedna z nich se například váže k psím nepřátelům. I když si můžete spřátelit každého z nich jejich unikátním způsobem, pokud si necháte v inventáři klacek, který je první zbraní ve hře, a použijete ho v průběhu boje, tak ho hodíte, pes vám ho přinese zpátky a okamžitě se spřátelíte. Hra vás za morální chování a to, že se pokoušíte řešit konflikty nenásilně a tvořivě, zásobuje neustále novými situacemi a ty se obzvlášť rozjedou s koncem tutoriálu, kdy vám hra dá dvě skvělé výrazné postavy, se kterými si hrát. Kdybych měl učit tu hlavní věc, která mě na Undertale bavila z minuty na minutu, byly to právě tyhle všemožné malé vtipné chvilky. A je to o tolik větší zábava, čím víc s ní experimentujete. Proto taky takřka každé video o Undertale začíná varováním před spoilery. A já budu dneska balancovat na jejich okraje jako baletka po několika panácích vodky. A neskazit vám některé z jeho největších překvapení. Přijde mi totiž neuvěřitelný, kolikrát mě tahle malá indie hra zvládla sesadit ze židle něčím, co jsem vůbec nečekal. Jestli vám to něco napoví, přirovnal bych jí ke Stanley Parable, Spec Ops The Line nebo Nier Automata. Těch interakcí je tolik a hra neustále boří hráčovou představu o tom, jak ji má vnímat, že je mnohem zábavnější zážitek přicházet na všechno sám. Ve studii Etika ve hraní Undertale, ze které budu později ještě čerpat, navíc přes 80% dotazovaných hráčů uvedlo, že se po dohrání podívalo na to, jak si hru zahrál i někdo jiný. Předpokládám, že právě proto, aby viděli reakce hráčů ve chvílích, kdy odhalí nějakou vtipnou nebo zajímavou interakci.
Undertale sice výrazně tíhne k takzvanému pacifistickému přístupu, při kterém za celou hru nezabijete jedinou příšeru a máte možnost poznat největší množství interakcí, nabízí i 10 lehce rozdílných konců podle toho, koho jste přesně zabili. Ty se mohou dál lehce lišit podle různých dalších faktorů, jako jestli jste si nechali určité předměty ze začátku hry, nebo jestli jste nikdy nepoužili léčící předměty. Navíc pokud nějakou postavu zabijete, situace, ve kterých by měla být, se buď odehrají jinak, nebo se nestanou vůbec. Většina lidí podle ankety ze zmiňované studie alespoň jednu postavu při hraní zabila. Pořád je těch situací tolik, že budete mít uspokojivý zážitek, i kdybyste se rozhodli porušit to, k čemu vás hra motivuje. Teprve pokud dohrajete hru až do konce, vás Undertale povzbudí, abyste ho zkusili hrát znova a tentokrát nikoho nezabili. Není to ovšem jenom touha vidět lepší konec, která případně někoho dožene k tomu zahrát si ho od začátku. Většina odpovědí ve studii uvádí, že by k tomu dohnal pocit provinění, především u určitých bossů. S každou významnou postavou se hráč seznámí ještě předtím, než se s ní potenciálně popere, a u všech vyjde docela brzy najevo, že až na jedinou výjimku s vámi nemají vyloženě špatné úmysly. Hra vás ale nechává jednat na základě vlastní intuice a obzvlášť v bojích s bossy musíte přemýšlet sami za sebe. Takže napadá mě jeden boss, ze kterého mám do dneška špatný pocit. Pamatuje si do Dark Souls? Pamatujete si Seta? Ty vole. Siva, já to říkám špatně, že jo? Siva. Já jsem z toho louka dobře zbublej. No. To bylo šílený, tyjo. Tome, do dneška mám takový pocit, že to je naprosto unikátní jako záležitost, kdy celá komunita se shodla na tom, že tam měla spousta lidí jako fakt velký morální problém. Siva zabít? No, ale oni chtěli dohrát tu hru, že jo, takže museli prostě, no. Tyjo, to bylo šílený, jo. Hrál jsem Undertale, nehrál jsem Undertale, ale myslím si, že zrovna o Undertale vím poměrně hodně, už jen kvůli tomu, že tato celá hra, tak je prosím vás takovej, taky vlastně ve velikých uvozovkách remake Earthboundu, což je asi úplně nejvíc podceňovaná hra na světě, která vyšla kdysi na, myslím si, že na Nintendo Entertainment System, jako na SNES. A je to hra, která je opravdu, bych to řekl, absolutně neuvěřitelný RPGčko. A pokud jste nikdy o Earthboundu neslyšeli, tak doporučuji se podívat na video Angry Video Game Nerda, kde to rozebíral asi hodinu a je to fakt naprostá pecka, to jo. Co je to Earthbound? Teď jsem ti to řekl, kámo. Doporučuju. Se samozřejmě může stát, že někoho zabijete omylem ještě předtím, než vám dojde, jak je možné si ho usmířit. I u řadových příšer je patrné z jejich městeček a chování, že se akorát snaží žít vlastní život a napadají vás převážně ze strachu s lidí kvůli pradávné válce. Respondenti uvedli, že právě špatný pocit z toho, že zabili někoho, koho si předtím oblíbili a kdo si to vůbec nezasloužil, je donutil hrát hru znova od začátku. A 87% z nich ji skutečně dohrálo kompletně po pacifistický konec. Jenže Undertale nabízí i jednu možnost, o které jsem zatím nemluvil. Pravým opakem pacifistického přístupu je genocida, při níž pozabijíte všechny příšery. Pokud od počátku začnete cíleně zabíjet monstra tím, že budete záměrně vyhledávat konflikt, po zabití všech monster v každé oblasti se ta následující naprosto liší od ostatních verzí příběhu. Běžně živá městečka zejí prázdnotou, neboť před vámi všichni utekli. Všechny hádanky jsou už vyřešené a postavy vůči vám nejsou zdaleka tak přátelské. Místo toho vás označují za lidskou spodinu a snaží se všemi silami zabránit vašemu postupu. I z gameplayového hlediska se hra promění v děsivou nudu, jak je totiž běžně dohratelná ale bez zabití jediné příšery. Jakmile se trošičku vylevlíte, najednou každý nepřítel padne na jediný úder. Bojový systém je při agresivním hraní vyloženě jednotvárný a jste neustále v koloběhu, chodím než najdu příšeru, našel jsem ji, dva kliky je mrtvá, OK, jdu zase hledat další příšeru.
Je to vyloženě otrava a z 6 hodin, než se mi podařilo dosáhnout konce, mi tenhle koloběh sežral skoro třetinu času. Pokud se v genocidě dostanete dost daleko, hra sice skrývá dva nejsilnější bose obtížností nesrovnatelné s těmi z ostatních verzí příběhu, oba jsou mnohem víc frustrující než kterýkoliv jiný nepřítel ze hry, skoro až nefér, a jejich poražení mi zabralo celkem 4 hodiny snažení. Na genocidě není vůbec nic zábavného. Postavy vás neustále označují za padoucha a vy víte, že na vašich činech není v příběhu hry cokoliv obhajitelného. U mě i u hráčů z ankety se zde projevil pocit provinění a genocidu se rozhodlo zkusit hrát jenom 46% respondentů oproti 87% z pacifistického konce. Specifická síla her se ale ukazuje ve vedlejší statistice lidí, kteří se na jednotlivé způsoby hraní podívali někde na internetu. Protože cizí let's play genocidy si pustilo 82% respondentů, dokonce víc než vidělo pacifistické let's play. Protože ve chvíli, kdy se nejedná o vaše vlastní rozhodnutí, se dokážete od způsobených krutostí oddělit. Nebo trpět společně se streamerem či let's playerem. Jenže jakmile musí hráči vykonat i naprosto binární volbu, jestli zabít nebo nechat žít virtuální postavu, najednou zásadní část hráčů odmítá zvolit vraždu, když je hra dost dobře napsaná, a to navzdory tomu, jak je běžné v jiných hrách zabíjet ostatní charaktery. Studie se bohužel nezabývá tím... Hele, představte si, že byste měli takovouhle možnost zaklínače. Představte si, teď jako opravdu bez jakékoliv okolku, že za 5 let vychází zaklínač 4, který bude nějakým zázrakem navazovat na zaklínače 3, nebo jakkoliv prostě. A bude to zhruba ta samá hra, která ale bude brát v potaz každý vaše rozhodnutí. To znamená, že prostě pokud někdo vás porazí v Gwentu a vy pak toho týpka kuchnete, tak se to samo prostě potáhne dál celou hru. A to třeba tak, že ostatní hráči Gwentu, který budete potkávat na celém světě, tak samo třeba nebudou chtít hrát. Jenom kvůli tomu se dozvěděli, že se nějaká takováhle věc stala. Tohle bylo mega zajímavý, tyjo, takovýhle morální kompas nasadit jakoby na všechny ty hráčské akce. Na druhou stranu, zase chápu, že ne každýho baví takovýhle hry hrát, protože spousta lidí má hry jako útěk z reality. Právě kvůli tomu, že tam není ten morální kompas. Konec konců, kdyby měli dostat všichni hráči lolka nějaký morální kompas po tom, co udělají ve hře, tak by asi půlka z nich už byla dávno mrtvá, jo. Takže si myslím, že to taky prostě má svoje pro a proti v tomhletom. Tím, proč lidé vůbec volí hrát hru na genocidu, na rozdíl od zcela pacifistického konce, jehož podmínky vám jistá postava přímo napoví, o genocidě v ní není ani slovo a bez internetu bych o ní nevěděl. Kdybych měl mluvit za sebe, mě pacifista bavil tolik a chtěl jsem vidět víc těch zajímavých interakcí, kterých bylo v jiných verzích příběhu přehršel, až jsem z touhy vidět další šáhl po téhle cestě. Teprve v průběhu mi došlo, že vlastně jdu proti všemu, co mě do té doby Undertale učil a že to dělám ze zvrácené zvědavosti, co se stane, když zlikviduju svět, který jsem si předtím tolik oblíbil. Později jsem začal bez legrace i u jiných RPGček jako Final Fantasy uvažovat, jestli si nepřátelé skutečně zaslouží smrt a vyhýbal se konfliktům. Což akorát vedlo k tomu, že jsem byl příliš slabý a nedokázal hru řádně dohrát. Hry nás tak moc učí, že to všechno jsou jenom panáčci, možná z toho i pramení na začátku zmiňovaná vlastnost hráčů onlineových her nepřiměřeně se vztekat nad ostatními hráči, protože takoví lidé si nejspíš nedokážou za obrazovkou představit reálného člověka s jeho vlastním životem a problémy. Osobně jsem od Undertale odešel s trochu... Na moji obranu, já se skutečně nedokážu představit průměrného hráče Yasua a jeho morální problémy, protože skutečně to jsou podle mě osvětlí děti, který žádný morální problémy nemají. Jo. Takže já se jakoby obávám, že takováhle generalizace tak je zase celkem jako dobrá, protože člověk aspoň se může u té hry zadávat a říct si, bože, to je takovej doplň jméno čampiona čurák, který doplň elo neumí hrát a patří do doplň elo. Jo, je to prostě takový celkem jako příjemný, ta volnost v tom, kdy zrovna ale u těch týmových her tak ta toxicita bohužel je extrémní a musím se přiznat, že to možná k tomu i patří. Jak to vidíte, vidíte v tomhletom? Já totiž si třeba vzpomínám, jak jsem se bavil o tom, že by bylo fakt dobrý
kompletně jakoby vyrušit toxicitu z jakýchkoliv týmových her. A na konci dne se musím přiznat, že ono dost možná to má i nějaký svůj zajímavý rozměr. Protože vy potom, jak jste zvyklí na tu toxicitu z každý té hry, kterou hrajete, tak je zase extrémně osvěžující třeba potkat tým, který není toxický a chce spolupracovat. Že to jsou takový ty majáky prostě v tom světě, který vás donutí tu hru zase třeba znova zapnout. Jiným pohledem na to, jak s lidmi mluvím ve virtuálním světě, i v tom skutečném. A i ze studie je patrné, že Undertale mnohé respondenty donutil zamyslet se nad tím, jak se chovají k lidem kolem sebe ve skutečném životě. Neplatí to pro každého, někteří si naopak pocit moci nad životy monster užívali, ale i v tom případě pořád člověk chápe důsledky svých činů ve hře a přemýšlí o nich. Undertale je v tomhle neuvěřitelně zajímavá hra a i když prokazatelně nezvládne naučit morálnímu chování každého, na velkou část svého publika měla tahle jednoduše vypadající indie hra skutečný dopad. Takže kdybych se měl vrátit k otázce ze začátku, jestli hry mohou naučit někoho být lepší člověk, tak bych řekl, že přinejmenším u Undertale by se to mohlo povést. Doufám, že se video líbilo a zaujalo, i když výjimečně se netýkalo anime, k tomu se vrátíme zase za týden. Zatím děkuju Pizbovi, Hinsuovi, Jakubu Holienkovi a všem ostatním pleškám a patronům, které vidíte na obrazovce a můžete se k ním přidat odkazy v popisku. Zanechte algoritmu obětiny v podobě lajků a komentů a uvidíme se zase někdy příště. Obětiny. Moc pěkný video, Jakubo, to dáše. Běžte mu dát like, frajerovi, zaslouží se to. Tak, názory čete k tomu tématu, než se vrhneme na Revelations konečně. Já si myslím, že je tohleto fakt zajímavý. A možná pak mě zkuste tady říct, že videohry nejsou umění, když je tady vznikne, prostě studiová jako prostě práce, která se zabývá morálním kompasem v nějaký hře, jo. To je šílený docela. Mluví se až moc v toxicitě, co se týče videoher, a když je to v podstatě to stejný u normálních sportů. Můžu potvrdit, že u nás blbej fotbal se v tělocviku toxicitu rovná sloky v lolku. Zajímavý. Já tam mám zkušenosti třeba jiný se sportem, ale může to tak být, no. Teď patří mně. Check Cloud, hra s vás může urobit lepšího člověka, Nova, hold me beer. Kámo, to se dělá šprdel, že nějaká takováhle věc jako fakt existuje. TV Nova 2.10, zlé počítačové hry. Are you fucking serious? Termín, který tuto závislost vystihuje, u nás ještě není příliš známý, ale pravděpodobně se známým stane. Netolismus. Závislost na virtuálních drogách. Na internetu, na počítačových hrách. Je stejně silná jako ostatní závislosti, častěji se však vyskytuje u mladých lidí. A stejně jako jiné závislosti je i netolismus velmi nebezpečný, jak vás přesvědčí Michal. Vyskytuje se u mladých lidí kvůli tomu, že mladí lidi hrají častěji z hry. To je jako kámo říct prostě, že se víc vyskytují zlomeniny u sportovců, než u lidí, který sedí za počítačem. Kalanová. Kámo, co to zase je tohle? 20letý Jiří Mládek z Ostravy byl normální mladý muž, asi jako každý druhý. Teď je vrah. Se svým nejlepším kamarádem Lukášem se znali léta. Chodili do fit centra, denně se vídali. Pak přišel zlom. Předtím bezproblémový a přátelský Jiří vzal do ruky sošku a na jedné ze společných návštěv svého přítele Lukáše ubil k smrti. Brutálně a bez slitování. Těsně předtím kouřil marihuanu a také hrál se svou obětí brutální počítačovou hru. Brutální počítačovou hru a ukážou nám trailer na WoW Classic. Normálně s tím člověkem soucítím. Protože pokud bych potkal jednoho z těch skurvených hordáků,
který mě kempily během expení, tak je zabiju taky. Naprosto soucítím s tím týpkem. Kestově rány, ty vole. Obviněný mimo jiné také uvádí, že byl ovlivněn násilným charakterem hry, kterou bezprostředně před spácháním svého činu hrál. V době skutku mezi obviněným a jakou, ty vole? Poškozeným, dá se říct, panovaly velmi dobré kamarádské vztahy, pěstovali společné aktivity volnočasové a z tohoto pohledu se jeho jednání zdá poněkud nepochopitelné. Krev, bitky, násilí, sekání hlav, cíl zničit nepřítele za každou cenu a postoupit dál. Dál na další a další úrovně ve světě, kde neexistují hranice, kde můžete dělat cokoliv, kde můžete být kýmkoliv. Elfem, gangstrem, krvelačnou bestií i vojákem. K ochromení protivníka stačí pár kliknutí myši. Cože? Já tak já normálně nemůžu ani jako zreplikovat, ty vole. Tohleto je Valitra z ICCčka. Teda aspoň doufám, že to tak. Ne, to je blbost, to je 20. Je to Valitra? Myslím, že jo. A ten zbytek normálně nejsem schopný poznat si, jo. Ochromení protivníka stačí pár kliků. No, ta je jedna. K jeho krvavému zabití pár zmačknutých entrů. Byl ovlivněn násilným charakterem hry, kterou bezprostředně před spácháním svého činu hrál. Proč to jako opakuju teďka? Není možné je spočítat. Odhady hovoří o 10% naší populace, ale je jich zřejmě mnohem víc. Sedí doma nebo v hernách a tiše hrají a hrají. 5 hodin, 10 hodin. Je jim 10, 15 i 35. Nejsou alkoholici ani feťáci. Přesto jsou ve stejném nebezpečí. Klady svět... Já bych doplnil, že většina z nich jsou alkoholici. Vislankraft. Tam mám obavu, že fakt jako by nebyl nikdo, kdo nepoužil teda nějaký alkohol. A každý se tím jako musel nějakým způsobem projít, jo. Ale teda prostě... Já se zase prostě připadám... Je by jako jakoby hloupý to prostě namontovat na to tady našeho video, jo. Ale tohle je úplně krásný zase ty vole obraz společnosti, vole. Kdy prostě někdo jenom prohlásí, že videohry jsou špatný a všichni se z toho můžou posrat. Kdybych já tady prostě kázal, že alkohol je špatný, tak se mi všichni akorát vysmějou. A já vám garantuju, že chlast za volantem zabil daleko víc lidí, než nějakých pár lidí, který byli zhulený a zabili prostě lidi kvůli hrám, jo. To bude násobně víc, jo. A to podle mě budou výrazně jako větší násobky, jak bychom mohli dát, jo. Ta moderní technologie víc a víc kalí opomíjený démon. Závislost na počítačových hrách a internetu. Na otázku, jestli existuje závislost, neexistuje jednoznačná odpověď. Hodně se jsou zkoumané takzvané MMORPG hry. Ta jsem Dragoza. To v Warcraft. Tady ty virtuální světy a tam je průměrný věk hráče okolo 25 let. Takže týká se to samozřejmě i dospělých. Ne, není. Průměrný věk hráče Bovka, když vycházelo ICC. Asi jsem divnej, ale u tvých streamů se mi nejlíp učí, dé. Děkuju, Komatine, děkuju. A pokud si to myslí, že průměrný věk hráče World of Warcraft během ICCčka je 25 let, tak teda je to úplnej blázen. Já bych se úplně v pohodě nebál říct, že průměrný věk hráče WoWka, když vycházelo ICCčko, tak bylo klidně třeba 14 let. Ono to samozřejmě jako výrazně pak zestárlo. Dneska bych řekl, že průměrný WoWkař bude v okolo těch 24 let třeba, nebo něco takového. Protože jsou tam děti a jsou tam samozřejmě výrazně starší hráči, kteří tu hru prostě hrajou jako relaxačně. Ale ty vole, jako... ...ale možná i malých dětí. Některé výzkumy říkají, že závislost může začínat od 7 hodin týdně, některé od 40 hodin týdně. Tvůrci her jsou mistři ve svém oboru a jejich úkolem je připoutat hráče pevně ke klávesnici. Svou postavu hráči žijí v reálném čase.
Když jsou odpojeni, mají pocit, že jim něco uniká. Hrál jsem 4 roky v kuse, 24 hodin denně, téměř, kdy fakt jsem měl jenom přestávku, tak možná tak spát. Na spaní, někdy ani to ne. On člověk občas vidí i dvakrát vycházet slunce. Chtějí-li být ve hře dobří, musí hrát. Chtějí-li být nejlepší. No ale jak to jako souvisí s tím, že nějaký týpek kuchnul nějakýho jinýho týpka? Jako, nevidím v tom jako žádnou korelaci, teda teďko, jo. Nebo abych teda mluvil česky, tak návaznost v tento moment. Prostě, jako, ano, můžeme se bavit o tom, že když někdo, já nevím, stráví u hry nebo u jakýchkoliv her třeba 12 hodin denně a je to skutečně každých 12 hodin denně, tak bych se neptal, jestli za to můžou hry, ale ptal bych se na rodiče toho člověka, na sociální status toho člověka, na to, jak se s tím člověkem prostě pracuje a tak dále, ty vole, ale prostě jako protože za všechno můžou hry, tak to je fakt, ty vole, tak strašně zpátečnický názor. Jako, jsem strašně rád, že to je 10 let nazpátek, ta reportáž, jo. Kdybych tu reportáž viděl dneska, tak bych ty vole fakt asi někoho vyhlásil. Tohle je fakt strašlivý. Musí hrát pořád. Proto nespí, zapomínají jíst, pít, ztrácejí přátele, tedy ty reálné. A ti vir... Ne, nestrácej. Potom, co jsem začal hrát hry, tak vám garantuju, že jsem si našel takovou spoustu kamarádů, který mám, bych řekl, jako do dneška. A samozřejmě se můžeme bavit o tom, že stejně žádný kamarády nemám, protože jsem slavnej a všichni mě chtějí akorát využít prostě a tak dále. Jako, je to pravda. Nicméně, musím říct, že v tom stavu, který byl před 10 rokama, nebo prostě, když jsem začal hrát, tak se toho moc jako nezměnilo. Je to prostě pořád zhruba to samý. Aktuální jsou často jediní, které mají. Svůj život přesouvají kam si za monitor. Mají problémy v rodině, ve škole, online světu obětují zaměstnání i zdraví. I odborníci v Česku už bijí na poplach. Nebezpečí pro naše děti číhá i v bezpečném pokoji. No teoreticky to může začít ještě, než se děti naučí číst, pokud je rodiče nechají sedět dlouhé hodiny u počítače, ale i samozřejmě televize. Ta extrémní brutalita her je... S tímhletím naprosto souhlasím, ale potom za to nemůžou hry, ale můžou za to skurvený rodiče toho skurvenýho dítěte. To je úplně stejný případ, kdy já pořád říkám, že prostě děti do nějakého věku prostě nepatří na internet. Prostě samozřejmě, že nepatří. Protože pak ta je nějaký 8letý kinder, uvidí Ondru Vlčka, který si našel ty vole přítelkyni, když jí bylo 13 na základce, a teď si říká, je kámo, to je týpek, prostě ty vole. A vznikne v něm nějaká, jako bych řekněme, úplně jako zvláštní podsta třeba pro toho do toho člověka, kde teda maximálně by se mu měl smát. No a stane se třeba něco podobného, že jo? Ale tři metě nemají vůbec nic společného hry. Absolutně fucking nic, ty vole. To je, jak kdybych třeba řekl, že takhle teda možná to je hodně intimní, jo? Že mě ovlivnilo to, že můj otec byl těžký alkoholik prostě. No. Je to tak? Asi to tak bude prostě. Ale všechno, co děláte v mládí, tak vás nějakým způsobem ovlivňuje. Když jsem úplně normální, ne? Kristovi ráne. Je neúnosná. V těch samotných hrách tam dochází k naprosto nepopsatelně brutálním výjevům, mučení. Teď patří prostě... Porazil jsem te v BO1 v LOR a ani Suba si mi nedal píposat. Ježiš, sorvecko, já tě ho hnedka pošlu pod streamu. Je z toho jenom cáka. A když tohle hrajou 12-leté, 13-leté děti, kde se baví tím, že si online střílejí hlavy nebo párají nožem, tak jako myslím, že ta společnost nejde dobrý. Rozumím, kámo, takže je lepší ty 12-letý, 13-letý děti nechat pobíhat venku a chlastat. Protože mezi námi, přáteli, všichni víme, jak to vypadá na vesnicích. Tam člověk jde do hospody, nikdo se na někoho neptá prostě, vezmu si tamhle láhev, tamhle cígo, tamhle trávu a je to úplně fucking stejný prostě. Za všechno můžou hry prostě. Tím směrem, protože rozhodně to aj ovlivní nějakém úsudku nebo předpokladu do budoucna. Jedinci, kteří mají nějaké agresivní už predispozice, to znamená, že už jsou nějakým způsobem té agresivitě nakloněni, tak je to může
může tu agresivitu u nich to jakoby zvýšit. Závislost na hrách, ale i na četech a facebookích, takzvaný netolismus, se českými domácnostmi šíří ne... Víte, jak poznáte, že to video je fakt starý? Vidíte screenshot z ICQ 7. Tohleto skutečně je pravěk. Jsem rád, že už tohleto jsme pryč, ty vole. Pozorovaně a o nebezpečí útočících zevnitř nemají často ponětí ani rodiče. Jen ať si hraje, jen ať si surfuje. Lepší než aby někde za rohem kouřil trávu, říkají si. To, že je dítě závislé, že jeho náplní je se... No a s tímhletím naprosto souhlasím. Daleko radši budu, kdyby můj kinder seděl doma a hrál, věnoval se něčemu, co ho baví, než aby prostě se vystavoval nějakým takovým problémům, jo. A zároveň, pokud já jako rodič nevím, co to dítě dělá za monitorem, no tak to je moje chyba, že? ICQ bylo právě už skoro v roce 2010, to je člověče pravda, no. Oni tenkrát začínali takový ty... co to bylo za messengery tenkrát, já už normálně ani nevím, ty vole. No protokol byl pořád stejný, ale začal se používat třeba Miranda a podobně nějaký věci, ty, ale už to je dlouho. A Skype masivně se začal používat, no, to je pravda. Kání části těla nepřítele a že brutální hry mohou negativně ovlivnit jeho chování, si uvědomí často až po třídních schůzkách. To závislostní chování vzniká dost často, neříkám, že vždycky, když člověk má nějaké problémy i v reálném světě, takže začne vlastně většinou kompenzovat nějaký problém z reálného světa skrze to chování na internetu. Do péče odborníků se závislý dostane zoufale málo kdy. Léčit se nechce, závislost si nepřipouští a vlastně ani nemá důvod. Občas jsem si říkal, že v té hře trávím až moc času, ale ta hra tě prostě vždycky vtáhne jakoby zpátky. Nepustí tě a dokud tě to opravdu baví, tak nemáš jakoby potřebu moc jakoby chodit ven. Protože to, co chceš, to, co hledáš v tom životě, třeba v tom období, tak ti nabízí ta hra. Podceňovat přílišné hraní ale rozhodně není na místě. Otevřít oči musí všichni, rodina i přátelé. Počítačová závislost je závislost jako každá jiná. A ta, jak známo, dokáže lidský život poslat do pekel. Zvlášť, když se životní prioritou stane dostat se do cíle hry brutálním střílecím masakrem. Kámo. Já bych strašně rád, aby tyhle ty věci působily jako artefakty toho, jak společnost nahlížela na počítačové hry v roce 2010 prostě. Tohle to je fakt neuvěřitelný. Já jsem tady viděl jeden zajímavý komentář. Pracuji s mládeží, nedávno jsem s těma řešil Fizistyla a jeho videa z Klauny. Po hodině vysvětlování, že to je na hraní jako ve filmech a seriálech, mi nevěřili a přesvědčovali mě, že to je realita. No, neřekl jsi jak starou mládeží, takže budu brát, že to jsou asi hodně malí děti, tak tím pádem teď dokážu to... Mě. Hry jsou spatné a pak si puskotě TV a nic jiného než kriminálky nebo porady o varení tam není. Souhlasím, pořady o varení jsou tyhle daleko horší než jakýkoliv hry. A na základě toho, že ty děti prostě vycházejí z toho, co znají, tak se můžou myslet, že to je realita. To je prostě úplně normální. To je úplně stejně, jako když si myslíš, že je reálný prostě Santa Claus nebo Ježíšek. Taky člověk z toho odroste a pak zjistí, že to moc reálný jako není. Ale je dobrý udělat ten krok. Teďko zase tebe bude celý čas si myslet, že to tak není. Spoiler alert. A je vždycky dobrý udělat jako rodič teď nebo někdo ten krok. Ještě na závěr, jak jako ta hra má dostalo toto video. Je dobrý udělat nějaký krok a prostě vysvětlit lidem, nebo vysvětlit jim, že youtubeři jsou herci. Ve většině případů prostě v tomto momentě. Hele, Poule, jestli to je zase nějaká reportáž, tak normálně se na to už vyseru, to už bych nezvlád. OK. Děkuju, to vypadá zajímavě, to se tady připravím. Do budoucna. Ah, Kristovi rány, tyjo. Jinak teda ještě doplně, mě to tady říkal, že je vždycky lepší, aby děti šly sportovat. Já s tím naprosto souhlasím, ale není jakoby problém mít vyvážený životní styl, k
který obsahuje jak zdravý prostě životní styl, tak i sezení za kompem. Jde to prostě úplně v pohodě. Já třeba sám osobně s těmi tím mám velký problém, protože člověk jak streamuje pořád a sedí za kompem, tak moc ven jako nechodí. Nicméně teďko, po tom, co bydlím mimo Prahu, tak ti můžu říct, že chodím ven furt. A to jsem plesnivý streamer, který prostě nemá jako zdravý životní styl. Takže OBV je to prostě zase jako jedna z těch věcí, kterou prostě člověk musí si rozmyslet, jak chce fungovat. To je ono. A OBV u těch dětí to prostě musí vymyslet někdo jiný za ně, že? V Praze nejde se ani chodit ven. V Praze se dá úplně v pohodě chodit ven, ale je to takový to chození do barů, do kaváren a tak dále prostě, jo? Samozřejmě, že já jsem v Praze bydlel 30 let, takže ti prostě můžu říct spoustu míst, kam se dá jako v pohodě volnočasově dojít. Ale je daleko jednodušší se z manie toho města stáhnout domů. No. Ale to tak prostě jako je, no. Do Stromovky naletnou na Petřín, přesně tak, ty vole, no. Je toho spousta. Tak mám jak tomu ještě nějaké krásné téma, nebo si můžeme jít něco zahrát, ty vole. Ach jo. To jsem zase dneska jednou s něčím začal. OK. Já hraju PC hry od 8 let, je mi 23. Začal jsem nějaký 2D autíčka, kde jsem měl PlayStation 1. A kdykoliv na mě někdo zazvonil, tak jsme hnedka šli, nebo jsme hráli kuličky, Pogi, Yu-Gi-Oh a tak dále. Je to úplně stejný. Jako je to úplně fucking stejný v tomhletom. Prostě to, že lidi hrajou hry, tak je nemusí automaticky znamenat, že to jsou prostě plesniví retardy. Takhle to jako nefunguje. To, že se z člověka stává plesnivý retard, tak neurčuje hraní her, ale určuje toto prostředí, ve kterém vyrůstá, lidi, s jakýma se potkává, rodina a tak dále. Tyhle ty aspekty mají na život člověka výrazně větší vliv, než ten zbytek prostě. Já si třeba vsadím, že na světě neexistuje jediný člověk, který se chová násilně, když si v 5 letech začal hrát s Minecraftem. Nevěřím tomu. Maximálně má teda špatný spaní, protože je zvyklý, že v noci je to špatný. Ale to jsou takové prostě třeba zrovna hry, které ve mně evokují úplně to samé jako Lego. Prostě my všichni, co jsme si hráli s Legem, když jsme teda byli děti, což už teda je taky jako roky a roky, tak já to vnímám úplně stejně u dětí, co hrajou Minecraft. Úplně stejně.